Zdravíme vás z Brna, přátelé, a komu dnes budeme hrát? Existují o nich spousty anekdot, ale také hromada pěkných písniček. Je to, myslím, jasné, dnes hrajeme Všem rybářům. Hezky dobrý večer. Hlavní zpravodajská relace Československé televize přináší i tyto informace. V reportáži jsme se dnes vydali za stavbaři v našem hlavním městě. V Moskvě se dnes konala tisková konference o chystané návštěvě soudruha Gorbačova ve Spojených státech. Obsahem našeho rozhovoru je program Dnů Prahy v Moskvě. Dnes začala nadstavbová část první hokejové ligy.